Ahoj, děti! Na straně 11, nadepsané A11, pokračujeme už třetím cvičením. Tak pojďme se na něj podívat. Jednoduché zadání, ale stejně si ho přečtěte. Spočítej a napiš ještě delší příklady než v tom prvním cvičení. Tak pojďme se podívat na interaktivní cvičení a budeme postupně počítat společně. 10, označím desítku, plus 5, kolik pak to je? 15, tak to jsme tady. A budeme pokračovat. Minus 5, no tak to se zase vrátím. Tak jsem zase na té desítce a plus 2 rovná se 12. Bez 2. Tak 7 plus 3, Jasné, to je 10. Plus 1, tak ještě jeden skok. A plus 0, tak to jsem na tom samém místě. Rovná se 11. Ještě jeden příklad, ten je také na sčítání. 3 plus 2 rovná se 5. Vy možná počítáte ještě rychleji. Plus 5 rovná se 10. Takže už víte výsledek. Plus 1 rovná se 11. Tak mně to nejde tak rychle. Hele, něco na odčítání. 5, minus 5, 10. A ještě jednou minus 5, tak to už jsme na 5 A ještě jednou minus 5, a to už jsme úplně na nule. Fajn, tak tohle by stačilo jako ukázka, čili můžete si pomoci při výpočtu orientací na číselné ose. No a my si tady ten jeden příklad vypočítáme, ale tak už jsme ho počítali. 3 plus 2 rovná se 5, můžete si tam psát takové malé výsledky. Plus 5 rovná se 10, plus 1 rovná se 11. Tak, a já si myslím, že už. Chcete počítat sami, takže já vás zdržovat nebudu. Přerušte video, vypočítejte a potom se podíváme na řešení. Tak, paráda hotovo. Takže dopočítáme. 11 minus 1 rovná se 10, plus 4 rovná se 14, plus 0. Tak, to už jste řekli hned. Rovná se 14. A tady je ten hezký příklad. 15 bez 5 rovná se 10, bez 5 5 a ještě minus 5 je rovná se 0. Tak a teď už tam nebudu psát ty výsledky. ty dílčí, ta, ta malinká číslíčka. Jenom vždycky počkám. 7 plus 3 rovná se plus 1 rovná se. Mínus 0 rovná se 11. 10 plus 5 rovná se... Mínus 5 rovná se... Plus 2 rovná se... Slyším 12. 3 plus 7 rovná se... Plus 0 rovná se... Mínus mm -hmm. 1 rovná se. Kolik? 9. Tak, jsem zvědavý, jestli jste mi to dobře nadiktovali. Tohle je trošku moc veliké, tak to trošku zmenšíme. Podíváme se. 11, 14, 0, fajn. A tady 11, 12, 9. Bezvadný. No, tohle už je trošku náročnější. Co vy máte? No, tak to je skvělé.